teda. Počkej, to máš jít třeba. Teď. Já se na to nevidím. Tak se k tomu sedí nebo něco? Báťo, víš držet noty? Já to neumím. Noty držet noty nebo co? Já neumím držet to. Počkej, já si to dám. Báťo, pojď to. Já tě podržím. Já to takhle beru. A takhle to si Tak nemám práva. Začni, už se chytnem. A hůcelek na větvi dvoucí, Na hotelu v Olomouci. Do Stepane šátrám dlaní, řekl bych, že má strojány. Ten je ale mrtvej přece, leží v zemi a ne v dece. Pod ní slyším srdce tlouci na hotelu v Olomouci. Ale to je. No ty si říkal, to umíš. Také mezihra. No tak zpívej. Přemýšlím, jak jsou slova. Machry, jo z toho, co machry? A nic, jo. Jo, ale tecka, na ty housle to je stejně, hele, to je paráda. Nej tam nahrou má ruce jak pytlák. Má ruce jak pytlák v lese. Má ruce Pytlák v lese. Tlukot srdce zrychluje se. Nejste starší ročník, pane, ty však máte rozpokané. Moře smutku je holclané. Chyťte se mě, chyťte, pane. A jsem to stalo, proto nosí na hotelu v Olomouci. Chytil jste mě smyčce hada, kdo jsem, ale zkuste hádat. Jo, to sotva uhodnete, čím chcete. Krásnou, dlouhou tučnou, o něm mělo uči tak hlučnou. Až se to rozšíří na hotelu v Olomouci. A Váňa, já když mu zavolám, tak je tak. On mě Těžkavý krám byl se zvíře, a teď chvíli se vším smíře. tak já jdu ze 6. Ještě zmizím braní vyšel. Volí mě to se může, líbám co své růže. Vím, že se To bude paráda, já jsem to těšil. Tak mámo, víš, že jsi splnila. No to nebyl jako samotný.